Tak Jitko, jaký to byl pocit? Vy jste tenkrát skončila na třetím místě v Miss. Tak jak vzpomínáte na tuhle éru? Já vzpomínám krásně, ale tehdy samozřejmě jsem chtěla vyhrát. Takže když mi vyhlásili na třetím místě, já jsem měla číslo 10. A dostala jsem tady tento náhrdelníček, tak jsem si ho dneska vzala. Ale já ho normálně nosím, střídám to, ale tentokrát jsem si uvědomila, že to je opravdu zmys. A tehdy, když vyhrásili číslo 10 na třetím místě, tak samozřejmě jsem měla pocit, jakože to nebylo úplně vítězství pro mě. Bylo mi 19, já jsem měla jako představu o tom, že bych strašně ráda vyhrála a ty ambice byly obrovský a měla jsem takový ty sny, jako má 19-letá holka, nebo každá puberťačka. Ono se to moc nemění. Takže to bylo spíš takové zklamání a slzičky. Neměla jsem slzičky. Mm-mm. Bylo to takový, jako že jsem se s tím začala smířovat a hledat na tom dobrý věci. A byla jsem strašně ráda, protože tehdy jsem si uvědomila, spíš jsem jako čekala, kdo bude teda ten první. A v hlavě vám běží všechny možné myšlenky, protože prostě jste připravená na úplně jiné věci a najednou jste tam stojíte, teď jste překvapená, teď se musíte usmívat a Ježíš, to je hezky, jak si to vybavuju, jo. Takhle jsem nad tím nepřemýšlela těch kolik let. A vím, že tehdy jsem, hned jak vlastně jsme byli zvolený, my tři, tak jsem se začala jako soustředit na to, že jsem ráda, že tam jsem. Protože být čtvrtá je vlastně, to je možná ta prohra. Že vlastně to být do třetího místa a mít tu korunku na hlavě je to pravý vítězství. Takže tam už je asi úplně jedno, jestli jste první, druhá nebo třetí, protože já jsem dokonce tehdy v 99. a vlastně v roce 2000, protože na světové soutěže se jezdí o rok později, takže já jsem se dostala na Miss Europe, kde jsem byla pátá a na Miss Universe, kde jsem mohla být mezi těmi všemi a užít si vlastně tu atmosféru. Takže já měla ještě dvě světové soutěže k tomu shodou okolností a náhod. A vlastně potom jsem si říkala, že já vlastně jsem to vyhrála, já jsem si udělala, ne že bych se jako povyšovala, nebo že bych hledala nějaké vítězství, ale myslím si, že opravdu ty první tři, když toho ty holky umějí využít, ono totiž ne všechny, některé děvčata, když jsou zvolený, tak už druhý den o nich nikdo neví. A zanikne to. Nesnažej se o to, nesnažej se být populární, naopak si třeba uvědomí, že to není jejich cesta, že to, co si tam zažili, je to ono, jenom na tu chvíli, ale že takhle nechtějí žít a fungovat a vrátí se zpátky do toho svého hezkého života, který měli. Takže každý člověk si vlastně vybere tu cestu jako trošku jinou. A díky bohu, že jsem mohla být mezi těma prvníma třema, no. Chci se zeptat, vy ten náhrdelník nosíte vlastně úplně od začátku? Ne, nenosím. Já jsem ho měla hodně dlouho schovaný v krabičce, ještě tam mám jeden takový zlatý a neměla jsem ráda žlutý zlato. A mám ráda žlutý zlato až vlastně poslední dobou. A líbí se mi ještě ta kombinace s tím bílým zlatem, takže já to vlastně většinou kombinuju dohromady, že si dávám to i to. A je to skutečně náhoda. Já jsem sem jela, koukám na sebe do toho zrcátka, ještě kontroluju poslední úpravy, což teda teďko už asi 2 hodiny, nevím, tam nějak vypadám. Díky. A vlastně jsem si uvědomila, že to je ten onen, který já jsem tam dostala na tý Miss. A bylo to hezký. Je to krásný vzpomínky, to jsou. A vy jste se setkala tenkrát s nějakou dívčí rivalitou nebo závistí? Na tý Miss? Vůbec. My jsme, na to nemáte čas. Jako samozřejmě, že dívky si mezi sebou hodnotí, která je jaká, která by mohla být favoritka, kdo řek tohle, kdo řek tamto, ale vůbec na to nemáte čas. Tam to je opravdu koloběh všeho, tam nemáte ani minutu volna. Takže jedete v nějakým zápřahu a teď vsázíte na nějakou kartu, teď odpovíte, myslíte si, že jste odpověděl dobře, odpověděl jste úplně blbě, prostě si to vyčítáte dalších 10 let, že jste blbě odpověděl a že díky tomu jste nevyhrál, takže je to koloběh jako něčeho, ale vůbec my jsme tam neměli žádnou rivalitu, to nejde ani. Já si fakt nevybavuju vůbec, že bychom tam, někdo se vám líbí víc a říkáte si jo, tak tohle to je moje konkurence a pak zjistíte, že to není konkurence, že něco úplně jiného je vaše konkurence, ale je to vlastně jenom jako soutěž, takže si tak jako typujete, kdo zrovna by mohl být nebo nemohl být a co tak jako zaslechnete, ale rivalita vůbec žádná. Mm-mm. No a jak hodnotíte vlastně letošní Miss Czech Republic, kdy se vlastně přihlásilo hodně influencerek? Že tenkrát to úplně nebylo
vlastně takový, že se přihlašovali známé tváře? Já se vám k něčemu přiznám. Já nevím, jestli to vůbec můžu říct, ale já od té doby, co pan Zapletal prodal mis, tak já mis vůbec nesleduju. Já v tom mám takový zmatek, že vlastně v tu dobu byly nějak jako dvě mis, teď někdo něco. Českých holek je tak strašně moc krásných. Já když jdu tady po ulici, tak vidím tak krásný ženský. A vůbec nevím, jestli to je mis, není, nebo jaká modelka. Takže já víceméně jsem teď zaznamenala, že je nějaká holčina vyhrála Miss World. A to jenom díky Táně, protože Táňu sleduju na Instagramu a vím, že to tam něco takového bylo a že určitě měla obrovský úspěch, což je skvělý a mám za to jako radost, ale jako podle mě nejvíc a asi to tak bude, myslím, že to tady i naznačovali ostatní holky, já si prostě myslím, že ten pan Zapletal a to jeho období, vlastně tý Miss, bylo něco, co mělo obrovský glamour, na co se lidi těšili, co bylo něco jako Stardance, něco, co vytvořil za tu dobu. To bylo nádherný. Ty lidi opravdu seděli u té televize, typovali a sledovali, která ta holka bude na prvním, na druhém, na třetím místě. A vlastně už když se tam odtaď vycházelo, tak ta holka byla známá, protože to viděli všichni. Mělo to opravdu obrovskou úroveň. V dnešní době buď jsem stará já a sleduju jiné věci. A tehdy jsem to milovala, takže jsem toho byla jako plná a měla jsem prostě jiný pohled. Ale teď nesleduju to. Tak já vlastně nevím. Já ty jména si skoro vůbec nepamatuju. Málo kdo mi utkví v hlavě. Utkví vám v hlavě někdo, kdo je trošku jiný. Například nakrátko ostříhaná Gábi Lášková. Tak, no ale tu já úplně zbožňuju, ale to je přesně potom, ona šla dělat do zpráv, takže tu si zapamatujete, že je prostě, že dokáže někdo vyhrát s krásnýma, rovnejma, hnědejma, prostě krátkýma vlasama. Ona byla a je nádherná pořád a má nádhernou duši, takže tenhle ten člověk vám zůstane, jo, ten tam je, ale v ostatní blondětý, neblondětý, rovný, natočený, nenatočený, jsou hezký všechny. Vůbec neumím odhadnout, která jako vyhraje, nevyhraje. Holky z ulice mi přijdou úplně stejný, ale je to jenom proto, že jsme v Čechách a že tady fakt máme hezký holky. A jaký názor máte třeba na kosmetické úpravy, které si vlastně dívky teď i v letošní mis nechávají dělat, třeba proto, aby si zvýšily sebevědomí? Tak já jsem nikdy nebyla úplně proti kosmetickým úpravám, pokud máte nějaký handicap a vlastně vám to zvedne nějaký sebevědomí nebo vám to zlepší váš osobní život. Člověk by to neměl dělat, protože někdo něco říkal nebo někdo je něco moderního, ale protože on má svoji představu a bylo by fajn, kdyby třeba má nějaký handicap, něco narovnat zub, křivej nos, nevím, něco, nějaký handicap, který jde samozřejmě upravit, tak si myslím, že je to super, že to vůbec takhle existuje. Je skvělý, že prostě máme tak skvělý doktory, který dokážou udělat, jako, že který dokážou vlastně zvednout tu ženu, to ženský sebevědomí. Chlapi většinou tohle neřeší, ale jsou takový někteří. Ale ta ženská, když jí to jako změní život a změní to k dobrýmu ten život, tak úplně super. Samozřejmě já jsem přírodní, já mám ráda, teda jako přírodní, ne, že jsem přírodní, ale jsem mám ráda přírodu. Mám ráda věci, které jsou normální. Mám ráda, nemám moc ráda jako extra velký změny, takže když to jako zvohyzdí ten obličej nebo cokoliv na těle, že to není zdravý, tak to mi vadí. Jo, já si myslím, že když pokud je to zdraví a ze zdravotních důvodů a z nějakého takového jako nějakého malé úpravy, tak určitě jako je to super. Já totiž, jako já jsem propagátorka přírodního stylu, já jsem prostě prevence a tyhle ty věci jsou moje, jako teď je mám za svý, už leta letoucí, takže vůbec se mi nelíbí, když má někdo extrémně napíchanou pusu a botox všude a vytažený obočí až tady a hyzdí se. Podle mě ani žádnému chlapovi se tohle nemůže líbit. Já si myslím, že chlapi mají rádi normální, hezký, ženský a trošku třeba nějakých úprav, ano, já si spíš myslím, že by bylo dobrý a je fajn, když dokážeme stárnout, ale trošku to zbržďujem. Že vlastně existují přípravky, hydratace, něco blabla
a ono vás to jako posune, že teda vám není 50, ale 40, že vypadáte, že tak jako lidi tápou, že a kolik jí a vy jste toho důkazem. Děkuju. Jitko, věk je jenom číslo a vy jste toho důkazem, jako prozradíte už konečně to vaše tajemství. Děkuju. Moje tajemství, já si myslím, že je to všechno vevnitř. To je ve vás, jak se díváte na svět. Je to jenom o tom, že je tady spousta zla, je tady spousta ale i dobra. A když dokážete prostě se podívat na ten svět těma hezčíma očima, tím dobrem, a vnímáte ty lidi v té dobré stránce, tak se vám to vrací zpátky. Když budete negativní, pesimistický, naštvaný na celý svět, tak se vám bude vracet jenom to, co vysíláte. Takže já ne, že bych se do toho nějak tlačila, ono to jde ze mě. To není jako, že bych si ráno řekla, a dneska budeme veselí, tak to úplně nefunguje. Ale asi mám dobrou povahu na to, že zapomínám, nebo že vlastně nikoho nechci otravovat s těma svýma jako problémama. Mám problémy, každý má problémy, ale i na těch problémech se snažíte najít nějakou cestu, prostě vás to má něco naučit. Jako to, že vám přijde nějaký problém do cesty, znamená, že OK, tak co mě tohle má naučit? Tak někdy si řeknete, no tak to by mě teda fakt zajímalo. A vlastně nevíte, ale po čase zjistíte, co vás to mělo naučit. A prostě ten život jako brát trošku víc s optimismem možná, no, s nadhledem. Je to ale k neuvěření, protože vy jste taky babička. Ano. Ale rozmazlujete. Ale nejsem, nemám na to moc zásluh. Jsem babička, ale jsem babička stínová. Já, jako říká mi to babi, je to naše vikinka, mám ji strašně ráda. I hlídám, takže jsem opravdu ráda, že si můžu poňuňat ještě malý miminko. Její rok a půl a je boží. A je to ale vlastně dcera mého manžela z prvního manželství a ona má svoji dcerunku, která je vlastně ta naše pícha. Takže ona má tři babičky. No, já jsem ta nejméně záslužná.